Pojďte se podívat, jak to tady vypadá. Všude okolo jsou rybníčky, kachny, labutě. Koupit vstupenku na kluziště. Tady je automat, tam si můžete koupit vstupenky do parku. Tady to bohužel nefunguje ten automat, tak já půjdu do pokladny. Stojí 50 korun. Tady musíte vložit kartu. To je to speciální místo, který vám chci ukázat. Tady je park, kde můžete krmit danky. Takže tady je krásný zámek, krásný rybníček a krásný zvířátka. Nejkrásnější ptáčky na světě. Já se tam jdu kouknout. Blízko. Už jdu k nám. To jsou krásný pávy. Takový nádherný barvy, podívejte se. Podívejte se, to je veliký stádo. Obvykle může se krmit, ale bohužel teď to je zákaz. Takže když sem přijedete, můžete se dostat velmi blízko těm zvířátkům, ale je to lepší než zoologický. Jeden šel pít a teďka já na ní čekám. Jeden se už napil a já jdu za ní. Tenhle je nejkrásnější. Tady je nejkrásnější alej na procházku, podívejte se. Potkáte ty nádherná zvířátka. Tady jsou mláďátka, ty danku, jdu se tam podívat. Všichni jdou na synka kráv. Myslím, že nemají hlav. Teď vám ukážu, jak nakrmit danky. Oni mají velký hlavu.
země je ideální na tenhle výlet. Prosím, pojďte se sem podívat. Doporučuji ho na výlet s dětmi. Ahoj!